48, pokud se nemýlím. A tudíž chtějí okamžité zastavení bojů v pásmu Gazy. Příčina je celkem jasná, to znamená teroristický útok Hamásu. Je to z určité části pochopitelné, ovšem nepochopitelné je to, co se tam teď děje, protože to je čistokrevná genocida a můžeme si dát nějaké příklady. To samé se dělo v Etiopii, v Somálsku a tak dále, kdy tam běžně vyhladověli 300 tisíc lidí, 400 tisíc lidí a tak dále. A jak dobře víme, tak zvláště v Somálsku, kde byla základna Spojených států amerických, tak se to pokoušeli řešit nějakým způsobem tu situaci a dopadlo to, jak to dopadlo a byli rádi, že vůbec potom odtud mohli zmizet. Jeden film za všechny, Černý jestráb se střelem, si myslím, že je naprosto vypovídající. Jenomže takhle se to bohužel v Africe a na Blízkém východě děje prakticky u všeho a je to vždycky stejné, jak přes kopírák. Ovšem tady teďkon Izrael ztratil tu většinu podpory u Spojených států amerických a tu nutně potřebuje, protože nebýt Spojených států amerických a peněz, které tam dávají do vojenství a podobně, tak by Izrael prostě nebyl schopen existovat, neměl by tu špičkovou ochranu proti raketám a tak dále. Izrael se rozhodl, respektive Benjamin Netanyahu, který k tomu ovšem nemá většinu podpory nebo většinovou podporu u svých vlastních obyvatel, protože zhruba 60% Izraelitů si tohleto nepřeje a považuje to také za genocidu, to, co se teď děje, a nesouhlasí s vládou Benjamina Netanyahua a extrémistů, protože tam má dvě extrémistické strany. A oni se rozhodli, že podniknou rozsáhlou pozemní i leteckou operaci na Rafách. Rafách je poslední město v pásmu Gazy, v těch 41 kilometrech toho pruhu u Středozemního moře, kde ještě jsou lidé, je jich tam zhruba 1,4 milionu, zbytek pár set tisíc je ještě roztroušených po pásmu Gazy, ale drtivá většina těch lidí se přestoupila, přešla, hodně jich přešlo, málo kdo přejel dolů právě na hranici s Egyptem do Rafáhu a v podstatě ta čísla se jako hodně různí, 1,4, 1,6, 2,3 milionů, nevím, přátelé, nepočítal jsem to, každopádně, co je naprosto jasné a jisté, jsou ty naprosto otřesné záběry těch hladovějících dětí a lidí, kteří tam jsou. Znova říkám, já chápu, že je třeba potrestat teroristy, to je naprosto v pořádku, za všech okolností. Ovšem není v pořádku vyhladit část obyvatel, a tady teda poměrnou část obyvatel, kvůli tomu, že jsou tam teroristé. Je sice pravdou, že se tvrdí, že západní břeh Jordánu je s Fatahem, a Abbas je z Fatahu a že naopak pásmo Gazy táhne s Hamásem, to je všechno možné, ovšem jestli teda si někdo myslí, že takhle přesvědčí ty Araby tam, aby nebyli radikální nebo aby se neradikalizovali, no tak je blázen teda úplnej, protože vemte si ty děti, které toto vidí. A je to už několikátá generace těchto uprchlíků, protože oni nemají jiný statut než uprchlíka, oni nemůžou cestovat, oni nejsou vlastně jakoby občané, oni jsou v protektorátu, úplně stejném jako bývaly koncentrační tábory, tak takhle k tomu by se to dalo přirovnat. A je to naprosto děsivé, že zrovna Izraelité něco takového připustí, ale to je prostě fakt. A teď oni tohle uvidí, tohleto násilí. Co si myslíte, přátelé, že asi tak udělají, až budou větší? No budou se mstít za mrtvou babičku, dědečka, rodiče a tak dále. A jestliže skutečně Izrael podnikne tu rozsáhlou pozemní operaci na Rafách, tak je to vyhlazení těch lidí. Už teď jich umírá 30% hlady. Můžete si to představit ve 21. století, že tam prostě ti lidé opravdu umírají hlady.
za co mohou ty děti, staré ženy, jako mužové a tak dále, co, čím se oni provinili, no, to by mě zajímalo. A to mezinárodní společenství skutečně začíná být nakloněno Palestincům, takže to se Izraelitům, respektive vládě Benjamina Netanyahua, příliš nepodařilo přesvědčit, že oni jsou v právu. Nehledě na to, že Izraelité jsou naštvaní kvůli tomu, že zadržují ti rukojmí a jaksi tam se nedostali zpátky. A to vyčítají premiérovi a naprosto oprávněně. Takže on ztrácí.